Čau, tady je tady ke Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u čtvrtého dílu naší série na Large Biomes. A co v dnešní díle budeme dělat, to nám řekne Zekir. Tak budeme si kopat jaskyňu pro náš budoucí domov. Jo. Tak zase to bude formou timelapse, abychom z toho stihli co nejvíc. Teďka poslední dobou jsou furt timelapsy. Vysvobození sendu, parkour map a teďka tohle. Samý timelapsy. No. No, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme čtvrtek, 23. února, čtvrt na 6. Odpoledne, před chvilkou jsme točili první díl, to je stavby naší parkour mapy, tak stopky běží a... No, budeme vám asi ukázat, kdy to budeme chtít mít a zvykli vám k tomu něco řekne, tak pojď. Tak... Jsme nějakou robili vstup. Tady, no. No. A by to nějako vědlo. Ale to končí. Tak bys to chtěl mít, tak by si přestával tu naši základnu, že by asi tak mohla vypadat. Ženě, to zase by se mají klidně zahádzal. Potom tak to nechal. Zase to by som robil prostě tu. A to by som urobil nějakou... Já nevím, co ty udělat rovný. Že nebude takhle ještě to šikva. A udělat ji prostě takhle rovný dolů. To. Ok. Ještě mám takto dole. Dolů a jak hluboko, asi kolik tak boku? Tak, nevím, tak viac, aby jsme mohli to robit. Takže co vlastně tak 20? Tak si myslím, že tak 15 by stačilo tak do výšky, to je 60. 45. Počkej, jak já to rovno napíšu, epsilon rovná se 45, tak jo. A kolik tady teda je? Je 60, ok, tak. Tak jo. Ještě něco k tomu chceš říct, nebo můžeme zapnout timelapse? Můžeme zapnout. Tak jo, tak my se tady po timelapse uslyšíme, tak jo, čuji za momentík, jsme tu. Čus.
Tak jo, tady jsme zpátky, po druhé stopek ten timer trval nějakých 35 minut a můžu vám teď ukázat, co jsme ještě všechno udělali, takže taky jdeš. Takže je toho celkem dost. A tady jsme natáhli trávu, aby to si chvilku trány se rozrostl. No a tohle je teda ta základní místnost, protože to zakrý chtěl mít úplně šíleně vysoký, nějakých 10 bloků. Nakonec jsem to překecal, aby ne. No. Tak co si o tom myslíš? Tak. Možná si to ještě v budoucnosti předložit. Jo. Tak kdyby nějaké, no možná mít místnost nějakou, nějaký prostě vstup větší, kludně. A tam může být sklad, enchanting a ty věci, také to. Mm-hmm. Jako problém, tu může být army a tak. Jo. Tak také jo, věci. A zase teda u ten. Zase teda u dalšího dílu. Ahoj. Čus.